Vývoj lidského rodu postoupil a Evropu někdy před 300 000 lety zabydlel Homo sapiens neanderthalensis, člověk neandertálský. Vytvářel již svébytnou společenskou kulturu, byl vyspělým lovcem a zručně vyráběl nástroje. Nejspíše používal řeč a uctíval své předky. Jeho ostatky byly v 19. století nalezeny v sousedním Německu v údolí Neandertal, odkud nese druhové jméno. Tábořiště a dokonce i pěkně upravené hroby jsou doloženy také u nás. Možná některé skupiny člověka neandertálského obývaly břehy a přítoky jezera v Chebské pánvi a staly se svědky nevídané události. Země se otřásla a vody jezera se vzedmuly ve vysokých vlnách. Ptáci vyplašeně vzlétli, zvěř se dala na útěk. Vzduch zalehl ohlušující výbuch a z jezera se vyvalila mračna vřící páry, horkého pyroklastického proudu a šedého dýmu. Dnem proniklo žhoucí magma a zrodila se sopka. Strombolická exploze pokračovala vyvrhováním do ruda rozžhavených pum, strusky a popela. Sopečný kužel rostl do šíře i výšky, aby se na závěr zdýmajícího jícnu vylil proud žhavé lávy. Podle geologů byl vulkán aktivní po krátkou dobu, možná týden nebo měsíc. Po léta se však v jeho okolí uvolňovaly výrony plynů a někdejší jezerní ráj se zotavoval jen pomalu. Voda se zahřátím, výparem a úbytkem kyslíku stala pro ryby a vodní živočichy neobyvatelnou a nad hladinou se šířil neviditelný, avšak životu nebezpečný oxid uhličitý. Naproti tomu vegetace bujně vzkvétala. Na vzniklých ostrůvcích a v mokřadech hustě rostl rákos, vodní trávy, rašeliník, olše a vrby. V kořenech probublávaly četné prameny z hloubek země s obsahem oxidů železa a minerálních solí. Dno bývalého jezera se po další tisíce let měnilo v sirnoželezitou slatinu. Že sopečná činnost v podzemí neustala, svědčí nejen slavný sós s bahenními sopkami, odborně nazývanými mofety, ale i další skutečný vulkán. Nazvali jsme jej Železná hůrka a kdo chce vidět jeho půdní profil s obsahem porézní strusky a různobarevných popelů, nechce vydá přes Cheb pod horu Dyleň, kde Napoleonovi geografové počátkem 19. století zaměřili střed Evropy. Aktivní činnost nejmladších sopek, pro svou velikost pojmenovaných hůrkami, je datována mezi 150 až 400 000 lety, na geologických hodinách vývoje naší země tedy před chvilkou. Kdybychom se potkali s upovídanými neandertálci, možná by nám mohli vyprávět i oni. Tak nedávno to bylo.